Jsem si nikdy nemyslela, že to někdy někomu vůbec takhle svojí rodině třeba řeknu. Vůbec jsem si, v životě jsem na to možná ani nepomyslela. Věděla jsem, že to bude hrozně těžký do budoucna, že nebudu vědět, jak udělat spoustu věcí, protože už je mi 28 let a v 35, kdybych neměla pořád partnera, tak nevím, co už bych vyprávila své rodině. Takže jsem si v životě nepředstavila, že to prostě řeknu celému světu, rodině, známým už vůbec ne. Pro mě je to... Uznávám tajemství přes televizi. No. Pro mě je to strašně velký příběh tady a samozřejmě já se teď cítím strašně lehká, nemám tu úzkost v sobě, protože teď s tím nikdo už nic neudělá, že to všichni ví. Teď se s tím musíte jenom bohužel smířit, že jsem taková, jaká jsem, no. To je super, já před 8 lety udělal to stejný, řekl no. jsem to hned a od té doby mám klid. Tak jo, kámoška tam je. Takže co napíšeme ohledně páji? Pro mě je to slušnost. No, tak je pro mě taky slušnost. Pro mě je to slušnost. Já jsem řekla, že jsi slušná, je to pravda, no. Okej, jo, mě to je, hele, fakt je mi to jedno úplně. To je taky strašně důležité, Vivile. No, to je hodně zajímavý. Co se týče Reginy? Regina díky svou osobnosti a zajímavosti byla přínosem pro Vilu. Jo, tím, jaká byla. Jo, prostě ta jak pro mě, tak možná i pro diváky je to strašně zajímavý člověk někde, něčem. Jo, jak se chovala, co dělala, jo. A nevím, jako taky díky ní se určitý příběh tady odehrál, díky mně, jaký jsme měli spolu rozpory nebo to, ale prostě myslím si, že měla taky velký přínos pro Vilu a pro diváky taky, no pro Vilu i tady, no. Nerad beru tuto fotku do rukou. Tak, Regina pro mě znamenala v minulosti strašně moc, částečně v přítomnosti, když byla tady, to všechno je pryč. Regina je možná a zároveň tím, že mě dostala tam, kam mě dostala, třeba i nevědomky do takových stavů, že v podstatě se může brát, že jsem to totálně pohnojil, ale i tak, teďka to vezmu z hráčského, byla určitě zajímavou a vytknout se jí nikdy nemůže to, že byla vždycky svá, tím zůstala a tím navždy zůstane. I jinak pro mě je to člověk nesmírně falešný, který tak na první pohled nemusí působit. Nemůžu říct, že nebyla přínosem. Ona přínosem byla a ať bude kamkoliv, tak nějakým způsobem přínosem bude. Doufám, že ji nikdy neuvidím už. Regi, pro mě osobně nebyla přínosem. Myslím si, že byla velkým přínosem pro Vilu. Byla tady velmi krátce. Když tu byla poprvé, byla tady 15 dní. Za těch 15 dní tady dokázala strašně moc. Přišla, týden byla strašně hodná a druhý týden tady se trošku rozpoutalo opravdové peklo. Neříkám, že jenom díky ní, ale je tu druhý člověk, který vlastně jí poznal a ona to tu uměla tak nějak rozehrát. Doteďka nevím, jak to ona doopravdy tady myslela, jestli to myslela upřímně, nebo šla sem hrát. Určitě tady hodně hrála, ale já se popravdě doteďka se v ní nevyznám. Nevím, jestli ji poznám venku, ale pro mě byla velkým přínosem pro Vilu. Z toho hráčského hlediska. Neuvěřitelný hráč. Nemyslím to tím, že chtěla těch 5 mega, ale to, jak se tady projevovala. Byla přínosem pro Vilu, protože byla svá? Jo. Jo? Je, no. Ona je jiná úplně. Svá. Tak, no.
To se může říct i negativně, i pozitivně. No. Co se týče Nina, takže... Já nevím, jak bych to řekla. I když tady byl blbý týden ten Nino, jo, prostě fakt tady byl týden, si myslím. Jak si to aspoň pamatuju já. 7 nebo okolí, no. 10 dní nebo kolik, nevím to přesně, jestli 7 nebo 10 dní, ale... Pro mě osobně byl přínosem tím, jak se choval, jo, byl to takový, já nevím, byl hodný, jo, vzala jsem si, co jsem si s něho vzala. Nevím, pro mě to byl strašně hodný člověk. A... byl určitě pro mě i přínosem i v téhle vile, jo. Že měl nějakou hrdost v tady tom, jako pro mě to přišlo jako hrdost, jako jo, já nevím, jak bych to řekla, jak si vzal toho vara na tom začátku, jako buď tady mám být, nebo tady nemám být, zbytek nechám na osudu, jo, já nevím, jako by se způsobem, nevím, jak bych to vysvětlila, ne, taky měl určitý příběh, jo, jako tady, ale nevím, jak bych to vysvětlila. To neumím vysvětlit, nejde mi to. El Niño, pro mě osobně člověkem, který byl sympatický, nebo je i sympatický, já ho neznám samozřejmě zvenku, mohl být pro tuto soutěž velmi zajímavým a možná to mohl být do budoucna i mým velkým soupeřem. Myslím si, že z hráčského hlediska byl velmi a silně nezajímavý, protože to vzdal. A tahle hra se nemůže vzdávat tady k těm koncům, prostě by takovým nemělo docházet. Podle mě se nelíbilo tím způsobem, když si mě vybral, protože tím ulehčil spoustu lidem práci. Takže z tohohle hlediska to bylo velmi špatně. A charakterově jsem ho moc nepoznal. A myslím si, nevím, můžu se domnívat, působil na mě celkem tolerantně. Ale jinak jsem přesvědčený o tom, že jsem nepatřil, když to takhle vzdal. Opakovat, no. Vždycky už zazní. El Niño byl ten týden, co tady byl pro mě zajímavým člověkem. Mě osobně, když vypadl, tak mě to velmi mrzelo. Myslím si, že kdyby on tady vydržel, tak by pro Vilu mohl udělat mnohem víc a mohl tady být určitě přínosem. Myslím si, že ta hra, kdyby tady on zůstal a nechtěl on sám ze své vůle odejít, tak by mohla být neskutečně zajímavá. On byl opravdu výrazný. On byl výrazný, jak už jsem řekla, mě to strašně mrzelo. A ten týden... tady prostě byl pro mě nějak extra moc nevýrazný. Takže já musím bohužel říct, ač jsem ho měla ráda, byl strašně sympatický. To na lidi udělá taky strašně hodně. On to prostě neměl vzdávat takhle na začátku hned. Aspoň měsíci měl dát, nebo prostě 3/4 měsíce. Aspoň něco málo zkusit tady, ne hned to vzdát na začátku. Je to strašná škoda. A tím je pro mě nepřínosem, bohužel, pro Vilu. Já bych tam dal, že to vzdal. No tam se nemůže, to se má přeškrtnout. Tisíce nesouhlasím, ano, přeškrtnout. Co se týče Mirky. Mirka mi tady ve Vile dala hodně. A dala mi to, že prostě byly tady situace, kdy šel Dav proti mně a ona mi ukázala tu lidskost. Mirka je prostě u mě charakterní člověk, který má lidskost a tím pádem se mi ukázala i tady tím přínosem v téhle vile. Jo, je spojena s Pájou, velké tajemství, velká láska. Jo, takže pro mě byla veliký... Má velké charisma pro mě a pro mě to její charisma pořád vyzařuje, když se podívám na tu fotku a byla velkým přínosem pro Vilu.